Není trvalé jeho štěstí žádným z předmětů světa. Je v nás. Vážení přátelé, dříve nežli svět je absolutní já. Neříkám, že bylo. Ono stále je, protože nikdy nepovstalo a nikdy neskončí. Nemá žádný tvar a taky žádné jméno, ale přece je obsaženo ve všech jménech a tvarech jako existence, vědomí a bláho. Je nekonečné a nesmrtelné. Pracuje na základě pěti principů. Země, voda, vzduch a oheň a prostor. Těchto pět principů, to jsou vlastně sluhové a zároveň výtvory nekonečného já, nekonečné božské mysli. Na základě těchto principů ona projektuje celý svět a také ho vytváří a také ho oživuje. Těchto pět principů je vlastně v makrokosmu, ale v mikrokosmu je to vlastně pět našich smyslů. Zrak, sluch, čich, hmat a cit. Těchto pět smyslů taky nám vlastně projektuje cestou myslí náš svět, ale náš individuální, empiricky zažívaný svět. Jak vidíte, to, co je v makrokosmu, je taky v mikrokosmu. Čili jak nahoře, tak dole, jak už říkal Hermes Trismegistos, vlastně napsal ve své smaragdové desce. Poznat toto absolutní já, toto nekonečné já, je vlastně největší a poslední účel života, jeho největší dobrodružství a taky největší štěstí a mír. Naše mysl musí řídit tyto orgány, smysly. Když je neřídí a neovládá a nechá je volně pracovat, tak se v nich nakonec sama utopí a nemůže poznat štěstí. Ty smysly i to štěstí nedají, ačkoliv to stále předstírají, imitují, ačkoliv si to lidé o nich myslí. Ale není tomu tak. Co však jim smysly mohou dát? To jsou bohužel jen malé drobty od stolu nekonečna. Nekonečno je tiché, klidné a nepohybuje se. Kdežto mysl stále těká a stále se pohybuje, proto nejde ty dva dát nějak dohromady. Musí se mysl utišit a teprve, když se utiší, tak vyjde najevo nekonečné já. To je poznání, to je moudrost, to je vnitřní skutečnost, to je pravda a mír. Toto jsem se učil a taky naučil z knihy, kterou mě učil Richard. Ta první kniha se jmenovala Tajná stezka Brandtnova. Přinesl jsem ji večer domů. Měl jsem si malé světélko, když všichni už spali, abych je nebudil. A pak jsem čet, až začali kokrhat kohouti. My jsme tenkrát bydleli na kraji města. Když začali kokrhat kohouti, tak jsem knížku odložil a začal jsem meditovat. Sedl jsem si do Siddhasány, to je
taková poloviční Buddhova pozice a chtěl jsem začít meditovat. Ale věřte mi, že k tomu nedošlo. Proč? Byl jsem tak úžasně okouzlen tou knihou, že jsem se vlastně neřídil jejími návody, ale cítil jsem takové to kouzlo vnitřní oslnění tím obsahem té knihy. A já jsem se vlastně držel jen toho kouzla samotného. Proto když jsem začal nebo chtěl začít meditovat, tak najednou se vám tady v srdci se mi rozlilo takové světlo, a to nebylo poprvé. Rozlilo se do nekonečna, rozšířilo se a zůstalo to jen tak. Já si povídám, no tak pro Pána krále tohle je Bůh. Nekonečný, nesmrtelný, všudy přítomný, že to nemůže být nikdo jiný a nic jiného. A tak jsem prostě vlastně přestal meditovat, nebo ve skutečnosti ani nezačal. Nezačal jsem, ale zůstal jsem v takovém klidu a uvědomil jsem si, tak co já tady vlastně proti němu mohu dělat? Proč tady dělám vůbec něco, když všechno je to vlastně v jeho vůli, v jeho absolutnosti, jak já mohu vůbec do toho nějak zasahovat? A tak jsem nakonec zakončil jedinou myšlenkou, jedinou větou z Otčenáše, buď vůle tvá. A v tom se to stalo. Přátelé, já vám to nemůžu ani říct, ale bylo to tak něco nesmírného, úžasného, že já jsem se prostě ztratil. Najednou, já jsem tu nebyl a byl tu jenom on. Naprosto. Na 100%. Ten člověk jakoby zmizel. Já jsem nevěděl, je to samádhi, není to samádhi, vůbec jsem tomu tehdy nerozuměl. Ale fakt je, že jsem se stal vlastně takovým obsahem dobra, náplní dobra, v náruči dobra a také v moci dobra. Říkal jsem vám, že jsem se neřídil podle knihy, ale jen podle dojmu té knihy, hlubokého duchovního dojmu. Kniha totiž navrhovala, abych se soustředil na myšlenku já, jenom výhradně a usilovně na tuto myšlenku, takže všechno ostatní začne odpadat. Já vím, já chci, já bych rád a tak dále. Tyto závislosti měly odpadnout a mělo zůstat jen to čisté jáství, které by se pak rozplynulo do svého absolutního původu. Já jsem to, jak vám říkám, vůbec nedělal. No, nedělal. Prostě to nešlo. Náhle jsem se ztratil. Absolutně. Bylo to tak úžasné, že už se ani nepamatuju, kdy a jak to skončilo. Ale když jsem to potom říkal Richardovi, tak on se trošku zlobil. On říkal, tohle není vůbec žádná džnana, co jsi to vlastně prováděl. A co jsem to prováděl? Tak co to teda bylo? A to bylo kenšo. Prosím tě, to bylo kenšo. To je totiž takové zkušenost začátečníků, když se jim najednou projeví všechno, jak to bude jednou vypadat. Kenšo, no když jsem to říkal Míle, později za několik let, Míla říkala, to vůbec nebylo kenšo. Jak by to mohlo být? Je pravda, že kenšo to jsou vlastně budoucí výsledky nebo ukázka těch budoucích výsledků, ale to se vidí nebo zažívá až teprve, když to pomíjí, když už je skoro konec toho zážitku. Číňané říkají, když buvol mávne ocasem, ale ty jsi to přece zažíval hned. Od začátku tak to nemohlo být kenšo, to bylo docela poctivý, nefalšovaný nirvikalpa samádhi. No, Richard tomu tehdy nerozuměl. Nerozuměl, že tady jde vlastně o bhaktiju. O naprostou jogu sebeodevzdání. A to Míla pochopila.
Já to pochopila a říkala, proč to šlo tak rychle? No, protože yoga sebeodevzdání, čili bhakti yoga je nejrychlejší yoga na světě. A dokonce si vůbec nezažíval ani ten přechod, tu mystickou smrt. No proč? Protože právě ta rychlost toho ponoření je tak velká, že člověk nezažívá ten přechod mezi životem a smrtí. A mystická smrt jakoby splynula v jedno. Víte, Míra byla skutečnou odbornicí na bhakti jogu a skutečně taky je. Proti Brandnovcům, tehdejším a snad i nynějším, ona má tu bhakti jogu v malíčku, protože ji žila od mládí a žije ji pořád a dokonce pomocí té bhakti jogy dosáhla největšího jejího vrcholu. Později jsem to s touto jogou sebeodevzdání mockrát zkoušel, ale už mi to nikdy tak krásně nevyšlo, jako tenkrát po té knize Brandnově, když jsem přečetl tu první jeho knihu Tajnou stezku. No proč? Protože jsem se dal do studování. Já jsem vám prostudoval takových moudrých knih, já jsem se do nich tak ponořil do toho mudrování a přemýšlování, že jsem na tu krásnou jogu sebeodevzdání vlastně zapomněl. Škoda, protože kdybych se jí byl držel, tak to mohlo být všechno daleko, daleko dřív. To je opravdu senzační yoga, když má člověk ten temperament, který je k té joze zapotřebí. Tu odevzdanost, tu lásku, prostě tu velikou bhakti, tu premu, jak říkají Indové. To já jsem tehdy měl. Ale později jsem se pustil, jak říkám, do toho studia a tohle to mě vlastně zakrylo, nebo vůbec mi to prostě nepřipustilo se vrátit tak, jako jsem byl tehdy v té situaci toho naprostého odevzdání. No, studoval jsem džnanu. Jak říkám, Richard se zlobil, říkal, tohle přece není žádná džnana. Ale proč? Protože to Richard byl to dobrý kamarád, ale tohle on neznal. Bhakti jogu neznal, on prostě chtěl být takový chlap a všecko si dělat po svém, no voják, že? Později jsem přišel ještě na jeden důvod, proč mi to tak krásně šlo. A to si pamatujte, přátelé. Já jsem se totiž blížil k tomu Bohu bez motivu. Já jsem na něm nic nechtěl, já jsem po něm nic nežádal. A proto to šlo tak rychle. Takovýchhle zkušeností pochopitelně nebylo mnoho. Ale tu a tam se vyskytovali. Ale čeho bylo hodně tehdy v té době, to byly světla, to byly prostory, kdy jsem byl buď to v prostoru, nebo jsem byl tím prostorem, to druhé bylo lepší, anebo barvy. Tadyhle byla červená, tadyhle se ukázala modrá a když se to sloučili dohromady, tak z toho byla fialová. To jsem já nevěděl, že se tohleto odehrává u mystiku, začátečníku, ale já jim říkal, nebo později jsem to říkal, to jsou vlastně pokročilí začátečníci. To jsou lidé, kteří to kdysi dělali a teď se jim to vrací. Čili on musí prodělat ten začáteční stav, ale jde mu to hrozně rychle. A to se mi právě naštěstí stalo. Těch světel, těch jsem měl dost. První bylo, když mi bylo 19 let. 19 let. Já jsem tehdy políbil jednu krásnou, velice krásnou dívku. Byla to sestra mého kamaráda. A bylo jí právě 15. A já jsem byl pozván ještě s několika přáteli, studenty na tu oslavu. Jsme nakonec seděli spolu v předsíní na bedně od prádla. A tam bylo tma, že jsme si neviděli na špičku nosu.
No a já se mi najednou políbil a v tomto světlo. Rozzářilo se to na všechny strany, bylo to tak, jako když rozsvítíte 1000W žárovku, ale ještě víc. A bylo to křišťálové a živé. Já jsem nevěděl, co s tím. To se mi stalo poprvé. Opravdu to bylo živé. Tak jsem se ptal, když to přestalo, jsem se ptal Klárky, prosím tě, co to tady bylo, co tak strašně někdo rozsvítil. Protože ona o tom vůbec neměla tušení. Ona to světlo prostě nezažívala. A já jsem tehdy ve své bláhovosti myslel, ona to byla moje první láska, tak jsem si myslel, tak tohle je ta láska. Tohle je to, co píšou v těch románech a v biografu je to vidět, ovšem bez toho světla. No a když to přestalo, tak jsem trochu zesmutnil. Vedle se hrálo na piano a zpívalo, ale nikdo nás nerušil, byli jsme tam sami. Světýlko tam nebylo vůbec žádný, prostě tma. A tak jsme se políbili ještě mnohokrát, ale světlo se neukázalo. To vám ale chci, přátelé, říct, že s těmi světly, s těmi různými barvami a i s tím prostorem, to je vlastně vliv nebo působení hadí síly. To je síla, která, síla života, která dřímá na konci páteře a potřebuje se pochopitelně u všech živočichů k rekonstrukci živočichů, pochopitelně i lidí. Můžete ji evokovat, ale buďte na to, prosím vás, opatrní. To není jen tak, protože ona potom vychází nahoru páteří až do hlavy a prochází 7 takzvanými čakrami, neboli lotosy, neboli korlos, jak se jim také říká. To jsou psychická střediska, která obsahují minulé dobro i zlo. To jsou závislosti, které jsou v ní. Ale většinou je tam těch zelo něco víc, tam bývá, a proto je to nebezpečné, zejména ty spodní. Zejména spodní čakrami neotvírejte bez vůdce nebo bez opravdové znalosti toho, co děláte. Ono to totiž může fungovat tak, že se ty čakrami jakoby rozletí a že ty závislosti najednou odplynou nebo vyplynou do vašeho podvědomí, takže potom podle nich děláte všeličo, co byste normálně nedělali. Je to prostě, jako když se protrhne hráz. Celá řada lidí skončila v sanatoriu, když si zahrávali s hadí sílou.